silnice 1/68 Třanovice Nebory. Přeložka silnice 1/68 Třanovice Nebory se nachází ve východní části Moravskoslezského kraje, jižně od města Český Těšín. Celkové řešení, které propojí silnici R48 se Slovenskou republikou, povede v úseku Třanovice Nebory po silnici 1/68 a v úseku Nebory Mosty u Jablunkova po silnici 1/11. Námi prezentovaný úsek silnice 1/68 Třanovice Nebory je dlouhý přes 6 kilometrů a spolu se stavbami 1/11 Nebory Oldřichovice a 1/11 Oldřichovice Bystřice bude řešit současnou nevyhovující dopravní situaci na stávající silnici 1/11 v Třinci. Nutnost výstavby této přeložky je zřejmá každému, kdo zná dopravní situaci na silnicích 1/68 a 1/11, které procházejí napříč hustě zastavěným územím obcí Hnojník, Stříteš a Ropice. Extrémní množství projíždějících kamionů den co den obtěžuje místní obyvatele hlukem a exhalacemi. Taková intenzita dopravy zvyšuje i míru nehodovosti v této lokalitě. Odkud se bere tolik tranzitní dopravy? Stačí se podívat po okolí. Třinecké železárny, dvě automobilky vyžadující kapacitní propojení a tranzitní spojení Polska se Slovenskem. Stávající silnice 1/68 a 1/11 jsou pro takovou hustotu dopravy zcela nevyhovující. Všechna křížení s ostatními komunikacemi jsou úrovňová. V celém úseku je nespočet sjezdů na přilehlé pozemky a vjezdů do jednotlivých objektů. Ve Stříteži se také nachází úrovňový železniční přejezd tratě Český Těšín Frýdek Místek. To vše je dost důvodů pro vybudování moderní kapacitní komunikace, která odvede tranzitní dopravu z přetížených stávajících komunikací 1/68 a 1/11. Pojďme se nyní na novou přeložku silnice 1/68 Třanovice Nebory podívat blíže. Nová přeložka začíná napojením na rychlostní komunikaci R48, tedy mimoúrovňovou křižovatkou. Podél stávající komunikace vzniknou kolektorové pruhy, ze kterých se budou odpojovat jednotlivé větve MUK Třanovice. Na těchto větvích se nachází několik mostů, kterými křižovatka překračuje potok Mlýnka a jeho inundační území. Celá křižovatka je vybavena protihlukovými stěnami, které pokračují i v následujícím přímém úseku. Nová silnice je v těchto místech vedena na násypu, aby mohla překonat další říčku jménem Stonávka. Pětipolový most je dlouhý 144 metrů a trasa jim přechází také přeložku místní komunikace a silnici druhé třídy vedoucí z Hnojníku do Třanovic. Silnice číslo 68 pokračuje přes zemědělské pozemky a noří se do hlubokého zářezu. V něm podchází přeložku místní komunikace a blíží se k dalšímu mostnímu objektu. Trasa jim překonává Černý potok, jehož koryto bude v blízkosti mostu upraveno. Za mostem se nová silnice zařezává do úpatí vrchu Pod Babou. Trasa podchází přeložku silnice třetí třídy, jež vede ze Stříteže do obce v Jelopolí. I v těchto místech jsou podél hlavní trasy navrženy protihlukové stěny.
Nová silnice číslo 68 se nyní pravým obloukem blíží k nejdelšímu mostu této stavby. Most má celkem 9 polí a součet jejich rozpětí je 380 metrů. Komunikace mostem překonává železniční trať číslo 322 Český Těšín Frýdek Místek, dva lokální biokoridory, místní komunikaci vedoucí ze Stříteže do Ropice a také říčku Ropičanku. Za mostem silnice přechází do mírného zářezu a vstupuje do lesního celku Oblásek. Na jeho okraji trasa překračuje upravené koryto bezejmenné vodoteče. V těsné blízkosti se nachází i přeložka místní komunikace. Silnice pokračuje přes zemědělské pozemky a i zde je oboustranně vybavena protihlukovými stěnami. Nová přeložka se blíží ke stávající silnici 1/68, kterou křižuje. Mimoúrovňová křižovatka Nebory, která zde vznikne, je ale již součástí následující stavby 1/11 Nebory Oldřichovice. Celá přeložka je projektována s maximálním ohledem na životní prostředí. Pro lepší začlenění stavby do krajiny budou svahy komunikace osázeny výhradně dřevinami, které jsou přítomny v okolní krajině. Všechny biokoridory jsou přemostěny v dostatečném rozsahu a celková délka všech protihlukových stěn je téměř 10 kilometrů. Nová čtyřpruhová komunikace odvede tranzitní dopravu z center obcí a tím přispěje ke zvýšení plynulosti i bezpečnosti silničního provozu. Místním obyvatelům přinese přeložka silnice 1/68 kvalitnější životní prostředí.